Druhý den ráno, blízko vrcholku hory Hyjal, temní elfové, orkové a lidé se shromáždili, aby naplánovali společnou obranu hory. Omlouvám se, že jdu pozdě. Je to tak, jak jsme se obávali. Archimond a jeho stráže záhuby směřují k vrcholku hory. Budou tam každým okamžikem. Po 10 000 let temní elfové vzdorovali plameny legií. Přestože zbytek světa se zmítal v neklidu, my jsme svobodně prožívali své nesmrtelné životy v míru. Se stromem světa. My jsme jeho ochránci a jeho prostřednictvím. Jsme získali nesmrtelnost a moc nad přírodou. A teď konečně nastal čas, kdy vrátíme tuto sílu zpět. Ty tvrdíš, že budeme stárnout stejně jako smrtelníci. Naše moc nad přírodou časem ochabne. Když ponecháme stranou naši pýchu, má lásko, pak jsme již možná žili dost dlouhou dobu. Budu pokračovat k vrcholku a připravím tam naši obranu. Ať se stane cokoliv, lásko, pamatuj, že náš svazek je věčný. Slyšte mě, temní elfové. Čas zúčtování právě nadešel. Když nám poskytnete své základny s plnou podporou a nenecháte nás spadnout, Troll a já pozdržíme Archimondův výstup. Tvůj plán je odvážný, děvče. Možná, že jsem cizáky špatně soudila. Ať vás osvítí Elune. Do zbraně, mý bratři. Do zbraně, odvážní orkové a lidé. Nadešel soumrak a nepřítel čeká. Dámy a pánové, je to tady. Konečně se dostáváme do poslední mise. Do té mise, kde se rozhodne celá tahle hra. Přežijeme 45 minut a ubráníme horu Hyjal, nebo padneme a plamená legie zvítězí. Tak jak můžete vidět, tak už takhle ze začátku poměrně hekticky klikám. Je to proto, abych prostě měl všechno připravený. Někdo ohrožuje. Protože velice rychle tady tihle nemrtví začnou útočit. Ješko, ty rande. Nemrtví začali budovat novou osadu. Nebude trvat dlouho a napadnou naše spojence. Tak naštěstí tady přiběhly naše posily. Naslouchám Elunině hlasu. Takže uděláme si tady obranou skupinu. Tak jsem si sem poslal ty stromovce, protože tamhle vzadu jsou mi celkem na nic. A nechal jsem si vyrábět bludičky, které nám taky, no, které nás podpoří. Tak. Výzkum dokončen. A tak samozřejmě hned máme malou údržbu, protože přeci jenom bohyně volá. Začali poměrně rychle stavět. Nemrtví útočí, pošlete pomoc. Jak bohyně žádá. Sakalimdor. Potřebuje pomoc. Ve jménu Senária. Tak, to je sice pěkný, že my vás tady bráníme, ale byste mohli jaký trošku pomoct. Jak bohyně žádá. Tak, tady už vidíme, že první naše tady posily. Co se děje? Už jsou tady. Začneme, no, vidím to, že někde tady. Začneme budovat měsíční studny, protože ty nás budou léčit. Samozřejmě i nějaké stromovce. Výzkum dokončí. Kromě teda těch, co tady necháme zakořenit, co jsme si sem poslali, už hotové. No já doufám, že to nějak dáme, protože jsem to zkoušel tak trošku na nečisto. A někdy kolem, no řekněme, no nějak tak kolem 15 minut hraní jsem
to zase vypnul, protože je to opravdu, opravdu tuhé tahle mise. Ašretor Ama. Budiš. Za Kalimdor. Za Elune. Není Zuli Reša. Vaše budova je dokončena. Jménu Senária. Zatím tenhle začátek jako není tak těžký, protože útočí vyloženě jenom gůlové a pavouci. Ale určitě to takhle nezůstane. Tady si uděláme nějaký... Děláme nějaký průchod. Výzkum dokončen. Vaše budova je dokončena. Tak určitě všem bludičkám dáme, aby automaticky opravovali. Tady nemohou stromovci zakořenit. Vaše budova je dokončena. Tak to je jenom takové, jako není to hlavní obrana, ti stromovci. Ano, Dora. Samozřejmě. Tak a vidíme, že tady už jdou i tihleti poměrně tuzí. Tuzí strážci záhuby. Katapulty taky potřeba ničit. Ano, Dora. Cesta je volná. Vaše budova je dokončena. Tak, tady jsme naučili Malfuriona, nebo Malfuriona, Furiona, plošný heal. Vidíme, že tady aspoň ti lidé si ty budovy opravují, což je dobrý. Tak, další fontánky by to chtělo jakožto léčebnou podporu, ale taky by to chtělo další stromovce jakožto útočnou podporu, nebo respektive obranou. Naslouchám Elunině hlasu. Za Elune. Opravdu vidíme, že tady ty jejich útoky jsou vaše budova je dokončena. Dost silné. Trošku se stáhneme, protože ty benčí, nebo tady tyhle ty jednotky dokáží ovládat jednotky. Tlačte na ně! Ano do Rinitala. Ano do Rinitala. Tak, máme za sebou teprve 5 minut a už je to Dosti. Až Teru Danador. Za Kalimdor. Tady jsem se nějak šikovně uzavřel. Ale to vůbec nevadí. Ašretor Ama. Tak, tady postupně už jsme ztratili, no ztrácíme, jak kdyby ty spojenecké věže. Hlavně co chci, tak vaše budova je dokončena. Bonus, vaše budova je dokončena. Tady další vojáky, respektive medvědy. Ty už jsme zjistili, že jsou skvělí. Tady můžeme vidět, že už jsme o všechny přišli. Staníš se. Až Teru Danador. Tak ty bludičko tady trošku zmiz. Ve jménu Senária, za Kalimdor, ihne. Tak vidíme, že už začali posílat letecké jednotky. Staníš se, tlačte na ně, za Kalimdor. No a nám došly naše základní jednotky, co jsme dostali na začátku. Až Teru Danador.
Anu Dorach. Taky by si mohli upgradenout tyhle ty věže. No, zatím naši stromovci se drží. Což je dobrý. No jenom oni dokonce tady bludičky opravují. I zpřátelené budovy. Já jsem si tady jednu nechal někde udělat. No. Vaše budova je dokončena. Protože jsem chtěl, no tady vezmeme ze stromu. Si tady samozřejmě obsadit další důl. No tady vidíme už moji oblíbenou strategii na nadrbat tam co nejvíc Frostwyrmů. Použili jsme ultimátní schopnost Tyrande, která takhle poplošní všechno, co jde. Anu Dora. Budiš. I hned. Takže jsme i tohle přežili. Byť teda vidíme, že už jako zase moc přeživších taky nemáme. Naštěstí máme tady už čtyři další medvědy. Někdo ohrožuje divočinu? Bohyně volá. Tak a tady už se nám dělá druhý zlatý důl, abychom mohli vyrábět ještě víc. No. Ještě teda přemýšlím. Někde nějakou bludičku. Nemáme. Nebo minimálně nevidím, že bychom měli někde kdyby ultimátní jednotku za elfy. A to jsou chiméry. Máme tady hypogryfy, ale ty já nechcu. Naslouchám Elunině hlasu. Tak, vidíme další útok. Chybí zlato. Někdo ohrožuje divočinu? Jak bohyně žádá? Město našich spojenců. Ve jménu Senária. Endulireta. Zakalimdor. Endulireta. A nevidíme dokonce zase nepřátelského hrdinu. A jo, on je. Ale no tak, tohle město našich spojenců potřebuje pomoc. Rozhodně nebylo pěkný. Scenária. Anu Dora. A proč, nevím teda, proč nemůžu dát Tyrande ten druhý skill. Možná proč je spí. Endulireta. Jsou taky nápady si takhle zdřímnout. Jak bohyně žádá. No a vidíme, že z našich pečlivě budovaných druidů zase máme naprosto nic. Stejně tak jako tady z naší obrany. Ale držíme se půl hodiny. Ve jménu Senária. Anu Dora. Endulireta. I hned. Pojdeš. Cesta je volná. Anu Dora. Cesta je volná. Ihned. A jediný, co že člověk nevidí, co těm jednotkám je. Naslouchám Elunině hlasu. Ve jménu Senária. Ihned. Tak, dobře, zase jsme tady o něco přišli, nějaké stromovce. Takže myslím, že je na čase začít. Krom toho, že tady si postavíme. Tak tady začneme budovat druhou linii obranou, kde se stáhneme, až tahle ta linie padne, protože nepředpokládám, že celých 45 minut to udržíme na tom jednom místě.
Možná by nebylo, no. Zase když budu dělat lučišnice, oni jsou sice levný, ale prd vydrží, takže. Nebude úplně ono. Navíc v momentě, kdy na nás začne útočit sám Archimonde, tak to bude asi tuhý, protože přece jenom je démon. No, tady vidíme fakt tuhý útok. Ne, tak tohle neprojde. Zase použijeme ultimátní skilly, protože nic jiného nám už asi nezbývá. Ale tady prostě bojovat s pány démonů, to jako... Není to úplně to, co bych si představoval jako pohodovou misi. Tak, tady jsme došli už o všechno. Ale tady můžeme začít budovat teda tu druhou obranou linii. Náš hrdina padl. To je ono. Naši bojovníci zaútočili. Tak je zásadní problém, že tady jakožto démoniční nepřátelé mají spoustu... Město našich spojenců potřebuje pomoc. Naslouchám Elunině hlasu. Jak bohyně žádá. Mají spoustu různých plošňáků, takže protože tam stavím ty věže takhle u sebe, tak na jednu stranu je to fajn, protože prostě to hodně jako ustřílí. Na druhou stranu je to naprosto na nic, protože jeden plošňák a je po všech věžích. Naši bojovníci zaútočili na našich spojenců. Potřebuje pomoc. Trošku mezi ty miny to naskládáme. Mezitím necháme vyrábět další. Tady už máme zapletený důl, což je fajn. No a já přemýšlím, že teda budu stavět něco na dálku, ale... Přemýšlím co, možná... Město našich spojenců. Když bych... Vaše budova je dokončena. Postavil hodně tady balist. Vaše budova je dokončena. Tak ty přece jenom mají velký range a dokázali by... Vaše budova je dokončena. Dokázali by to nějak ustřílet. Vaše budova je dokončena. Okej. Tady... Tohle už jsem si řekl, že tohle už prostě nechám. On jim to bude chvíli trvat, než to zaberou. Ale já už s ním tak nějak asi nic neudělám. Aspoň tady teda mám nějakou tu obranu. Ještě by to chtělo jeden důl. Ten je tady. Uvidíme, jestli se tam nějaká bludička dokáže dostat a postavit. Jo, vypadá to, že nějakou cestu si našla. Holka šikovná. Já vím, že jako město našich spojenců potřebuje pomoc, ale... To není úplně ono. Samozřejmě jako vždycky určitě mezi váma bude spousta lidí, co to dali úplně v pohodě. Tady vidíme teda, jak Archimond se posouvá. Jsi velmi odvážný, že se postavil proti mně, mrzký člověče. Kdyby i tví krajané byli tak smělí, bylo by pro mě mnohem větší zábavou smést tvůj bídný národ z tohoto světa. Umějí démoni také něco jiného, než hubou mlátit prázdnou slámu? Stormridge, ukaž se! Nebo chceš nechat smrtelné děvče, aby za tebe všechno vybojovalo? Město našich spojenců potřebuje pomoc. Tak, to jsme... Nemrtví postavili novou osadu. Schromažďují čerstvou armádu, kterou by na nás poslali. To je ta druhá věc, no, že teď vlastně tady oni si mohli zabrat důl.
A mají další tyhle. Město našich spojenců potřebuje pomoc. Tak, samozřejmě věřím, že na téhle mapě je spousta různých věcí, které nám mají pomoct. Minimálně jsou tady nějací ti obchodníci a tak. Chybí zlato. Ale na to prostě, nevím, jako třeba mě napište do komentáře, jestli vy dokážete prostě tuhle misi si dávat nějak tak jako v pohodě, nebo jestli je to pro vás taky taková strašná pakárna jako pro mě. Tak tohle nám zvyšuje útočné číslo, to je dobrý. Sice je ten útok velmi pomalý, ale díky vylepšení budeme prostřelovat více jednotek. Vaše budova je dokončena. Chybí zlato. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. No a tak tady máme stromovce, tady vidíme, že nemrtví se zase šikují. Vaše budova je dokončena. Zase zaútočí, naštěstí to vypadá, že zase budou útočit takhle postupně. Takže teoreticky, když se zase nějaké té čtvrt hodiny ubráníme, nebo radši trošku díl, tak bychom to měli v pohodě dát. Akorát teda ty balisty jsem si sem nenaházel úplně nejlíp. Vaše budova je dokončena. Kde je ta druhá? Tady. Opravuj. To bylo tak. A nakonec to prošlo. Můj kraj a já jedno jsme. Staníš se. Tak tady potom můžeme využívat teda ty stromy, abychom z nich dělali nějaké tady ty stromové enty, nebo co to. Až teru Danador. Problém je, že jsem to fakt kvalitně zastavil, takže ony ty jednotky nejsou úplně chytrý. Zatměl mi spánek smysly. Tak, chtělo by to. Znesvěcuj náš posvátný háj. Město našich spojenců potřebuje pomoc. Vaše budova je dokončena. Tak tady vidíme trola, jak už bojuje taky. Ajaj, oni to umí tady obejít. No, to mě úplně nedošlo. No nevadí, tak jako hold prostě jednotky nebudou úplně tady. Tady doufám, že to nějak ubráníme. Já si myslel, že je tady jenom jedna cesta, ona jaksi není, no. Tady ten stromovec to schytává asi nejvíc. A já jedno. Tak ne, tady důle teda umístíme Tyrande a Malfuriona. No, já mu říkám furt Malfurion, protože mám pocit, že pak se jako takhle nějak přejmenoval nebo něco takového. Ale fakt nevím, možná je to asi nějaký jeho třetí bratr, protože jeho... No, jsou jako, ne třetí bratr, ale spíš druhý, protože jeho první bratr je Illidan. A myslím, že už žádnou dalšího bratra nemá. Tak. Máme zlata opravdu hodně. Toho využijeme a... Něco se děje. Staníš se. Dor Valach Nodora. Ašretor Amon. Ihne. Endulire. Jsme napadeni. Pošlete rychle posily. Tak.
Mám tady ale v tom velký zmatek, takže... To není úplně ono. Jak jsem říkal, že můžeme použít tady ty stromové enty, tak je taky použijem. Co ohrožuje tento kraj? Jo, tak ty balisty jsou tak slabý. Jako chápu, že hrdina má být silný, ale aby tři balisty neustříjeli dva orkské katapulty. Naslouchám Elunině hlasu. Za Elune, pojdeš. Za Elune, město naší za Kalimdor, ve jménu Senária, Engulireta. Za Kalimdor. OK, tak to zase dopadlo takhle. Tak teď úplně ideálně jsem si odsunul celý to okno. Ale tak to se tady v zápalu boje prostě stává. Dobře, takže město našich spojenců potřebuje katapulty pomoc. Se úplně neosvědčily. Medvědi celkem ano, ale se to je tam posílal taky víc jak po jednom. Naštěstí teda orkové se dokáží bránit taky sami. Tady mají, pořád jsou tady ty miny, takže ty budou taky důležitý. No a tady zase vidíme dva přístupy do naší základny, takže myslím, že když ještě ve větším předstihu budeme stavět stromovce, tak výzkum dokončen. Že nám to taky trošku pomůže. Navíc jsem se rozhodl, že budu stavět tady ty lovkyně. Je málo dřeva. Hlavně teda upgrade. Potřebuje pomoc. Zrůru, nespím. Udělám s nimi krátký proces. Cesta je volná. A do dora. Udělám s nimi krátký proces. Kde mám udělat? Samozřejmě. No jako ti orkové jsou na obranu mnohem lepší než lidé. Takže budeme bránit vším, čím se dá. Tady to je znehybňovací pás. Samozřejmě by to chtělo ještě trošku dořešit takové ty věci, jakože třeba nemám hrdiny a podobně. Ale na to aktuálně... Je málo dřeva. Krom toho, že nemám dřevo, tak na to není ani moc čas. No tak... Asi není úplně nejlepší proti tady létajícím jednotkám stavět pozemní, které nemůžou útočit na dálku. Doufám, že orkové si s tím nějak poradí. Že jestli ne, tak to bude průšvih. Kde mám udeřit? Město našich spojenců. Zemsi, bezvěrče. Potřebuje pomoc. Samozřejmě. Ihned. Samozřejmě. Město našich spojenců. Potřebuje pomoc. Tak, šup, orkové, bojujte. Je to vaše město. A moje mise. Jsem na stráži. Jsem v tvých rukách. Cesta je volná. Tak, teď máme tankovací jednotku. Bohyně, osviť mou pouť. A hlavně teda máme tady za... Vaše budova je dokončena. Další stromy. Takže uvidíme, co přijde teď. Nemrtví, respektive
Jasně, že přijdou nemrtví, to už tak bývá, když na vás útočí nemrtví, ale přijdou nekromanceři, hnusové, to půjde. Hlavně, že to nebudou lítající jednotky. Bohyně, osviť mou pouť. Ve jménu Nordrasila. Výzkum dokončen. Město našich spojenců potřebuje pomoc. Tady proti těm nekromancerům nejsou úplně špatné ty lovkyně, protože přeci jenom oni až zas tak silní nejsou. Ty odrážecí čepele fungují celkem pěkně. Vaše budova je dokončena. Vaše budova je dokončena. No jenže zase prostě nemrtví, spousta plošňáků, spousta tady těch nepříjemných věcí. Jo, už jenom třeba tohle, že má to tu mrazivou zbroj. Plošné zpomalení, prostě nemrtví jsou tady trošku jako OP, no. Multiplayeru asi ne, ale tady na té mapě, kdy dokážou ty jednotky chrlit asi tak stokrát rychlejc, než by měli, tak je to trošku o něčem jiným navíc. Mají další. No, vypadá to, že asi budeme třeba další bludičky na dřevo, protože zlato jsme nějak tak jako úspěšně získali. No samozřejmě stojí taky. Říkal jsem 1/4 hodiny, jako 16 minut jsme to zvládli. Takže teď prostě všechno musíme dát do toho, abychom to tady dokázali bránit. Tady rozhodně aktivujeme měsíční studny. Tady vidíme, že ty lučišnice můžou osedlat hypogryfy. Jsme mohli vidět vlastně na začátku, že dokážou jezdit na hypogryfech. Jsem tu a připravena. Když mám teda hodně takhle zlata, tak samozřejmě i hrdiny to chce. Ve jménu Nordrasila. Město našich spojenců. No a tady vidíme, jak, že teda dobili i trollovu osadu. Tví orkové jsou slabí a za tu námahu ani nestojí. Divím se, že se s vámi Manorot vůbec zabýval. Náš duch je silnější, než si myslíš, démone. Máme-li padnout, staň se tak. Alespoň jsme teď svobodní. Malé mládě mě skutečně zranilo. Už tady nezbyl nikdo, kdo by se Legii postavil. To je až příliš snadné. Kdybych tušil, jak slabý bude odpor těchto smrtelníků, smál bych se této invazi už před mnoha staletími. Tak, zase nemrtví si tady udělají svoji osadu. Takže o téma povedou, tady vidíme Archimonda. A já tady nemám skoro nic, co se týče. Vaše budova. Nemrtví postavili poslední osadu. Každou vteřinou teď budují novou armádu. Ano, ano, to je přesně ono. Jsem tu a připravena. Tak, tady máme zlato, jako... Zlata je dost, to není problém. Je málo dřeva. Máš čas, je krát. Problém je to, že tady moji oblíbení druidové se staví strašně pomalu. Jsem tu a připravena. Stromovci taky jako nejsou úplně nejrychlejc postavení. Hrdinové, tak o tom ani nemluvím, že se obživují tak 4 miliardy let.
jsem v tvých rukách. Ale uvidíme, jak to zvládnou ty lučišnice, protože jako mají sice jen útok, no mají jenom 260 životů, ale nějaký aspoň trošku ten útok mají a hlavně střílí do dálky. Ve jménu Nordrasil. A druhou stranu vidím, jak na mě naletí letka prostě 10 frostvirmů a kde končím. Jsem tu a připraven. Takže teď se ukáže, kdo je v téhleté válce lepší, jestli dokážeme 13 minut přežít. Ašretor Aman. 13 minut přežít, anebo jestli jsem padneme tu a připravena. Budu to muset hrát znovu. Tady je nejhorší to, že ten počítač Blizzard dokázal naprogramovat na to, co já nedokážu, a to prostě kombinovat jednotky, používat jejich skilly a vůbec dělat všechny tyhle věci. Vaše budova je dokončena. Anudora. Hlavně umí používat katapulty. Vaše budova je dokončena. Jaj. Tak pojďme na férovku. Strom versus ghoul. Naslouchám Elunině hlasu. Bodiš. Za Elune. No, vidíme, že jsme o nějaké lučišnice přišli. Oni by teď měli zaútočit tady z vrchu. Problém je, že nám to tady odkořenilo ten zlatý důl. Ale to nevadí. On se znova zakoření. Tak, určitě postavíme tohle. Výzkum dokončen. Určitě postavíme tohle. I tohle. Určitě. Vaše budova je dokončena. Určitě postavíme tohle. Vaše budova je dokončena. Bohyně volá. Enduireta. Jasný, zase hraní v okně, nejlepší vykliknout se z okna ven. Anudora. Enduliretta. Sakalimdor. Anudora. Enduliretta. A vidíme, že ty lučišnice jsou prostě na tohle jsou fakt slabé. Vaše budova je dokončena. A ti medvědi zase nemají dost. Dost velké zranění na to, aby něco jako rychle zničili. Ihned. Cesta je volná. A připravena. Ve jménu Nordrasila. Naslouchám. Co ohrožuje tento kraj? Tak naštěstí už tu máme i Malfurio. Ihned. Dobře, za to Malfuriona si potom po natáčení lisknu, ale máme tady Furiona. Takže až Teru Danador. Staniš se. Takže dobře, jako sice lučišnice jsou slabí, ale dokážeme produkovat dostatečně rychle na to. Abychom je prostě měli. A je to rozhodně lepší než nic. A připravena. Tak, tady máme další hromadu bludiček, takže můžeme, chybí zlato. Až budeme mít zlato, stavět další stromovce. Tak samozřejmě všechny bludičky dostanou automatické opravování, protože to bude to klíčové. Chybí zlato. Tak hlavně tady tu severní cestu bych rád měl co nejvíc zastromovcovanou. Zlato. Tady ta jižní cesta sem by se dostat snad neměli, takže. No, a už je to tady. Ašretor Aman. Jasný? Ve jménu Nordrasila. Pojď. Sakalimdor. Jsem tu a připraven. Ve jménu Scenaria. Enduret.
Naslouchám Elunině hlas. Zase jsme narazili na skvělou schopnost Frostvirmů, že dokáží mrazit. Za Kalimdor. Ve jménu Nordrasila. Ano, dobré. Ano, tak. I hned. Kdo tam je? Jo, Frostvirm, okej. Okay. Vaše budova je dokončena. Naši bojovníci zautočili na nepřítele. Tak ho tam necháme, ať si útočí. Ano, dobré. Vaše budova je dokončena. Jasný, zase lítající jednotka. Ať si to zničí. Ať si to strčí třeba do hřbitova. Vaše budova je dokončena. Jsem naslouchám tu? Elunině hlasy. Ve svět naši bojovníci zautočili na nepřítele. Za Elune! Kde pak máme ty rande? Tady. Odpálíme hvězdopád. Odpálíme plošný léčení. Ale vidíme, že ty lučišti se dostávají takovou čočku, že prostě jim to... Ani to, ten plošný heal od Furiona nepomáhá. Stráže, útok! Dobře, tohle jsme taky přežili. 8 minut do konce. Tyjo. Normálně, kdybych je měl tady, tak tam naběhnou. Ale že do nich stříká tapul, no tak tam budou stát a čumět. Chybí zlato. Bohyně volá. No. Boděš. Máme tady. Jak bohyně žádá. Náš posvátný háj. Ale jo, no tak jako ty než to ustřílíš, tak to bude na 150 let, takže... To je jedno, tady už to zničili. Tady jsme si aspoň vycucli Boděš. Studánky. Jsem tu a připravena. Tak a máme tady další útok. 7 minut, 16 vteřin do konce. Zastavte více měsíčních studní. Znesvěcuj náš posvátný háj. Ihned. Za Elune. Jasný, já tady vlastně nemám skoro nic, co by to mohlo... Anudora. Co by mohlo střílet. Ve jménu Senária. Že budem doufat, že jo. Jak bohyně žádá. Naštěstí to ustříleli. Nespím. Ustříleli tady věže. Zatím těch věží tady máme. Dost na to, aby to dokázali ustřílet. Tady je to horší trošku. Chybí zlato. Bohyně volá. No, stejně nemáme. Naši bojovníci zautočili na nebí zlato. Naslouchám Elunině hlas. Dost měsíčních studní na to, abychom to nějak jako dali. Chybí nám prostě jedna měsíční studna na to, abychom dokázali postavit plný počet jednotek. Jo, tady ten smrad kolem těch katapultů, to je hrozný. Mluví o tom, že s tím moc nejde dělat. Tak jak to vypadá tady? Tady opravují, co se jim jenom z bludíček kouří. Jsem tu a připravena. Kde? A jo, tady, jasný. Ať si střílí. Za těch 5 minut to možná ustřílí, ale... Za Kalimdor. Anu Dorach. Ihne. Zlatý důl se zřítil. Jsem postavte tu? Více a měsíčních studní. Tak. Okej, okay, sice jsme bez zlata, ale... Jo. Tohle je taky strašně krásný, protože tihle mají auru, nebo měli by mít auru, která zabíjí všechno okolo. Tak pojďte. Tohle je ten kritický okamžik. A
není důli retro. Tak tady zrušit katapulty. Tyjo. Tak tihle mě přejeli jak... Já nevím co, prostě úplně nehorázní, jako... Tady má člověk postavených 40 miliard věží. Ale prostě oni si doběhnou a jako kdyby nebyli. Ještě někdo mi bude tvrdit, že ty jednotky jsou vyrovnaný. A tady vidíme další takový útok. Okay. Že mě toho zbylo. Jedna věž. Tři minuty do konce. Tři a půl. Já myslím, že tohle neprojde. Tady máme jednu turánku, která by nám dokázala vyléčit aspoň Tyrande. On jí to tady vyžral Furion. Chybí zlato. Teď tady jde další útok. Ašretor Aman. I hned. Tak. Jak bohyně žádá. Pojdiš. A připravena. Naslouchám Elmě hlasu. Ašteru Danador. Tlačte na ně! Zakalim. Ašteru Danador. Zakalim. Jasný, jako fakt tyhle jednotky úplně miluju, prostě sajou manu. Bohyně volá. Za Elune. Za Kalimdor. Dávají tím damage jak kráva. No prostě super. Za Kalimdor. Tak, 90 HPček. Nikde nic. Tak aspoň, pojďme. Stromovci, braňte se. Když už nic, tak aspoň něco. To je prostě, no víte kde. Minuta a půl do konce. A absolutně to nevyšlo. Mně nevadí, že jsem prohrál. Mně vadí, že teď další tři čtvrtě hodiny to budu muset zkusit znova. A třeba ještě znova a znova a znova. A zabiju tím tolik času, že nejsem si jistý, jestli to za to stojí. Tak tady můžeme takhle odpalovat bludičky. Zápal a nadšení, s jakým jste kdysi bojovali. Tak, o 38 vteřin to nevyšlo. Tady můžeme vidět, jak to končí, když prohrajeme. Konečně, cesta ke stromu světa je volná. Nuže pojďte, mí sluhové. Konec se přiblížil. Tak. A vidíme porážku. Tohle je první mise. Neříkám, ne je to poslední mise, ale je to první mise, ve které jsem takhle strašně failnul. Takže jsem to prostě nedal. Takže já udělám to, že tady je kouzelné tlačítko snížit obtížnost. Já to zahraju na tu nízkou obtížnost, doufám, že to dám. O trošku líp, aspoň těch 38 vteřin líp, než to bylo teď. A nahraju vám ten konec.
abyste viděli, jak teda vypadá, když vyhrajem. Protože přece na to čekáte. Takže já jdu hrát. A pro mě asi tak za 3/4 hodiny, pro vás asi tak za 2 vteřiny uvidíme teda finále téhle mise. Tak jo, máme 2 minuty do konce. Tady ta jednodušší obtížnost je opravdu jednodušší. Můžeme vidět, kolik stromovců ochránců tady mám. Ještě teď tady dostavu nějaké opravovací bludičky. Aby to nebyl úplně wurf jak minule. No, co bych vám taky rád ukázal, tak je, že vlastně po celou dobu naší obrany se tady shromažďují tyhle ty bludičky, jakožto duchové předků, právě tady kolem stromu Nordrasil, je to prostě strom života, no. Měl by to být Nordrasil. Minuta do konce, mezi tím jako ta jednodušší obtížnost není ani v tom, že by třeba útočili míň nebo tak, ale je to hlavně o tom, že ty jednotky nějak tak jako míň vydrží, se mně zdá. Kde předtím jsem měl velký problém ukousat nějakého Doomguarda, tak teď to bylo celkem easy. Tak, tady všechny jednotky, všechny dušičky stáhneme jako opraváře, můžeme vidět, jak brutálně nabíhá životy tady stromovcům. Taky vidíme, že máme nějakých 18 000 zlata. Prostě všechny, tady ty doly jsem si obsadil hned na začátku. S jakým jste kdysi bojovali? Tak tady jenom čistě z nějakých ne úplně praktických důvodů, ale prostě jenom tak hodíme tam prostě toho stromovce. Tady vidíme, že samotný Archimonde útočí. Vidíme, že jeho síla je nezměrná a my do něho prostě jako nedáváme žádné poškození. Ale jsou to poslední vteřiny, takže tohle v pohodě zvládneme. Protože teď je to hotový. Samozřejmě Archimonde se přes naši obranu probojuje, protože ho naprosto nezraňujeme. Přesně takhle. Archimond si bude po svém vítězství příliš sebejistý. Nevšimne si nastražené pasti dřív, než bude příliš pozdě. Konečně. Cesta ke stromu světa je volná. Nuže pojďte, mí sluhové. Konec se přiblížil. Cizáci ho budou držet tak dlouho, jak budou moci. Máš už naplánovanou obranu vrcholku? Ano. A teď je naše vítězství nespochybnitelné. Tak, jak Furion řekl, že jejich vítězství je nespochybnitelné, tak tam je samozřejmě video, které bude v tomhle seznamu videí hned za tímhletím, takže se na něho určitě podívejte, uvidíte, jak to celé skončilo. No a nás tady čeká, už jenom Blizzard vám děkuje. Můžeme tady vidět potom nějaký jako titulky. Já je nechám jít na pozadí a rozloučím se s váma, jinak Mike Morhaime, stále ještě výkonný producent v Blizzardu. No ale rozloučím se s váma, moc vám děkuji za přízeň v téhleté extrémně dlouhé sérii. Od příštího týdne vyjde série nová. Vzhledem k tomu, že jste měli možnost hlasovat, tak je mi tak nějak už asi jasný, že vyhrál Tomb Raider. Takže můžete se těšit na mladou Lara Croft. Potom i ve čtvrtek vlastně bude nové video, protože schválně jsem dělal tu dosovou sérii jenom na 4 díly, abych dokázal obě dvě série odstartovat zároveň.
No a díky tomu ještě bude další jedna drobnost, a to nová grafika kanálu. Takže bude nové intro, bude nové outro, budou nové různé jako řekněme loga a podobně. Takže na to se taky můžete těšit příští úterý. No. Strýc Lothar tě potřebuje. Tak, tady video. Přemýšlím, jestli mám nechat doběhnout nebo ne. Jestli tam bude něco zajímavého, ale myslím si, že moc asi ne. Tady vidíme nějaký útok orčího námořnictva na nějaké lidi. Ale tak. No vida, dokonce už to skončilo. Jo, tak jsou tady zase nějaké další ukázky. Pusťte mě na ně! Takže, já se s váma loučím. Užívejte života. Příští úterý se všema těma novinkama, které jsem před chvílí vyjmenoval. Nazdar!